Děkuji velmi pěkně. Dobrý den ještě jednou, dámy a pánové. Jsem rád, že tady můžu vystoupit ještě po druhé s tématem, které je zajímavé v tom, že v tom jsou samozřejmě peníze. Budeme se bavit o veřejných zakázkách nebo chcete tedy o veřejném obstarávání s tím, že já moc děkuji předřečníci za slovo a já jsem v tom viděl, jak to tak běží a díval jsem se do slovenského zákona o veřejném obstarávání a doporučuji, škoda, že to není žádný legislativec, ale výraznou změnu tohohle zákona a protože není šťastně napsaný a je zbytečně detailní a tak dále, ale dneska se budeme opravdu věnovat evropskému rozměru. Nicméně, protože jsem z Čech, Moravia, a Slezka, tak bych rád vám něco řekl i o českých zkušenostech, protože budou možná zajímavé i pro vás. Tak, my máme takovou jednu ostudu. Ta ostuda se jmenuje Mistrovství světa v klasickém lyžování. Stalo se to v roce 2009. Možná jste Myslím, že ani, nevím, jestli český, ani, myslím, že ani slovenský reprezentant tam nebyl na bodovaných, respektive na stupních vítězů. Nicméně ty stupně vítězů jsme si odnesli my, protože statutární město Liberec dostalo velkou, velkou, dotaci přímo ze státního rozpočtu na provedení staveb na mistrovství světa. No a protože to bylo časově náročné, tak se, tak se, tak se rozhodlo, aby se to všechno stihlo, protože ty lhuty v tom zákonu na to, na to otevřené výběrové řízení jsou strašně dlouhé a nevysoutěžilo by se to ani za dva roky, tak se, se to rozhodlo tak, že se ta zakázka vezme a rozdělí se. To znamená, že nebude jedna stavba, ale zvlášť se bude soutěžit výtak, zvlášť se bude soutěžit cesta, zvlášť se bude soutěžit skelet budovy, zvlášť okna a tak dále. Což se rozdělilo, všechno se to stihlo, i když, jako řekněme, cum granosalis se to stihlo, Nicméně, kromě dluhů v řádech několik stovek milionů korun, to teď nechám stranou, na to přišlo spousta podání trestních oznámení. Sedl si na to Český NKU, ten kontrolní úřad národní a dospěl k tomu, že se tam teda opravdu stal v podstatě dotační podvod nějakým způsobem, s tím, že sám úřad pro ochranu hospodářské soutěže vyměřil jednu z nejvyšších pokud v historii, skoro 7 milionů korun, statutárnímu městu za sérii těch zakázek souvisejících s mistrovstvím světa v ližování. Tím jenom chci ukázat, že opravdu ta účelově vázaná dotace, respektive dotace ze státního rozpočtu a veřejné obstarávání jsou složité problémy a je na to si dávat velký pozor. Já vás tím samozřejmě nebudu, nebudu, zatěžovat, nicméně prostě v našem případě opravdu docházelo k rozdělování těch veřejných zakázek, kdy se měla soutěžit jedna velká, rozdělo se to na ty miniaturní, čímž jsme sice urychlili proces, ale v podstatě jsme... Výsledkem toho bylo to, že to dostali ty společnosti, které jste dopředu chtěli a nikoli někdo, kdo prostě nějakým způsobem by mohl dát nižší cenu. Jdeme dál. Veřejné zakázky nebo veřejné obstarávání ve sportu se dá rozdělit z hlediska subjektů do tří kategorií v podstatě. Jednak města a obce, už moje předřečnice o tom mluvila, tam, kde svaz dává jenom, myslím, fotbalový svaz dává jenom souhlas a řeší to přímo města. Takže ty skutečně realizují ty veřejné zakázky v oblasti sportu, zejména na úpravu těch sportovních areálů. Další, a to vás možná bude zajímat, jsou... S dalším subjektem jsou ty samotné sportovní svazy, které z hlediska, z hlediska zákona nebo teoreticky lze vymezit jako takzvané dotované, dotované zadavatele. Vy to takhle vymezené sice přímo explicitně v zákoně nemáte, ale jsou to dotovaní, dotovaní zadavatele podle práva Evropské unie, to znamená takový, kteří dostávají peníze a dále přerozdělují. A tam je velmi zajímavé, zdali jsou nebo nejsou, veřejnými zadavateli ve smyslu zákona a tady se potom dostanu do slovenského zákona. No a posléze ten třetí subjekt jsou ty účelově založené společnosti, chcete-li obecně prospěšné společnosti a tak dále. Tak, když vezmu právní úpravu v České republice, tak dotovaný zadavatel je takový zadavatel, je to taková právnická nebo fyzická osoba, která zadává veřejnou zakázku hrazenou z více než 50% z peněžních prostředků z veřejných zdrojů. To znamená typicky dotace ze státního rozpočtu, nebo pokud peněžní prostředky poskytnuté na veřejnou zakázku z těchto zdrojů přesahují 200 milionů korun. Taková je právní úprava v České republice. Vy to máte. Vy tam na Slovensku je úprava podobná s tím, že tam trošičku na částka, ale 50% je stejných. To znamená, jakmile je to částka 50% a výš, nebo nad 50%, tak v tu chvíli já jsem dotovaný zadavatel a musím soutěžit podle zákona o veřejných zakázkách. Vaše úprava je ale ještě komplikovanější v tom, že když je ta dotace menší než 50 tak stejně zákon odkazuje, odkazuje na, pravidla, pravidla, na své pravidla a musíte soutěžit buď zakázku malého rozsahu nebo standardní výběrové řízení. To znamená, v podstatě český, pardon, slovenský zákon o, veřejný, o veřejném obstarávání, de facto, jakmile dostanete dotaci, tak vlastně říká, musíte soutěžit. Což teda český neříká. Český říká, jenom pokud je to objektivně na 200 milionů, anebo pokud ten poměr těch peněz, co dostanu a co do toho dám, je 50% a víc od státu. V dalším slova smyslu už ten český, český třeba sportovní svaz teoreticky soutěžit nemusí. On má vnitřní pravidla, ale soutěžit už nemusí. Naopak podle slovenského zákona jste povinni vlastně dodržovat dál zákon o veřejných zakázkách, včetně lhůt a tak dále, protože o ty primárně ne. No a teď pojďme se podívat, jak to říká, nebo co si o tom myslí Evropská unie. Já to ještě přehodím a pak se k tomu slajdu vrátím. My máme dvě směrnice o veřejném, o veřeném obstarávání setely, které jedna číslo 17, druhá číslo 18 z 2004 které ale jejich budou končit končí 31.12.2015 a od, od 1.1.2016 2016 by měla být transponovaná i do slovenského právního řádu nová směrnice, k se dostanu. Nicméně ta stará směrnice říká, směrnice se vztahuje na zadávání zakázek přímo dotovaných z více než 50% veřejnými zadavateli, Jejíž odhadovaná hodnota bez DPH se rovná 5 milionů 150 tisícům euro nebo je vyšší. Jestliže tyto zakázky zahrnují stavební práce pro nemocnice, zařízení určená pro sport a tak dále. tohle je rámec správní úpravy z Evropy. Všechno nad tohle už si slovenská národní úprava udělala sama. To znamená, že se komplikuje život sama. a abyste viděli, máme novou směrnici tedy o zadávání veřejných zakázek, která nabyla platnosti v dubnu 2014, to znamená úplně čerstvá. Je to číslo 24 lomeno 2014 EU. A, ta říká v podstatě to samé. vztahuje se na zadávání následujících veřejných zakázek. Veřejný zakázek na stavění práce, dotovaných z více než 50% přímo veřejnými zadavateli, již odhadovaná hodnota bez DPH činí 5 186 000 eur nebo je vyšší. A jestliže zase se tyto veřejné zakázky týkají z následujících činností, zase je tam to zařízení určené pro sport. Takže v podstatě směrnice o zadávání veřejných zakázek říká, jakmile máte dotaci vyšší než tuhle částku, a je tam ten podíl aspoň 50 musíte soutěžit, pokud se jedná o stavební práce. O ničem ovšem dalším mluví jenom ve smyslu prostě hodnot a principu toho té směrnice, to znamená transparentnost a tak dále. Ale už se nehovoří o, o tom, že musíte soutěžit. Nicméně slovenský zákon v tomhle je zbytečně, řekněme, Re, re, regulatorní a jde do důsledků za to, vlastně jakoukoliv, jakoukoliv, jakýkoliv peníz ze státního rozpočtu vy vlastně musíte teoreticky soutěžit. My máme Český úřad pro ochranu hospodářské soutěže, je relativně, dalo by se říct, restriktivní prostě a relativně činný, protože Český národ vykazuje známky schopnosti obejít, co, co jde. Mimochodem právě proto nadnárodní společnosti si Českou republiku vybírají pro zkoušení jakýchkoliv nových systémů, protože Češi vykazují největší známku obejtí čehokoliv, takže třeba společnost SAP nedá dopustit, na české, na české tvůrčí prostředí. Ale o, o, o co mi jde? Jde mi o to, že podle názoru úřadu fotbalový svaz České republiky není veřejným zadavatelem. Nechám stranou, proč to řekl. Zlí jazykové tvrdí, že to řekl kvůli tomu, že fakt nechtěl jako řekněme, řešit zakázky na svazu. Ale. Ale ten vtip je v tom, že tím pádem jediná regulace, která se dotýká svazu, je ta dotační a pokud přesáhnete limity v zákoně. To znamená více než 50 celkové částky, pokud tvoří dotace, anebo 200 milionů korun. V ostatních případech si svaz může dělat, co chce v uvozovkách. On má samozřejmě vnitřní regulá, ale to je teď jedno. Ale je to na tom svazu. Tak to je jenom tak ve smyslu toho, jak se dá ta právní úprava, právní úprava, řešit. Proto považuji tu právní úpravu Slovenska za relativně zbytečně, zbytečně detailní. Tak. A tímto jsem prozatím skončil. Poděkuji za pozornost, abych dodržel čas a když tak jsem připraven na otázky. Děkuju.